Milí diváci, vítejte u dalšího dílu Mozaiky. Děti a mladí lidé jsou obrazem budoucnosti. Budoucnost v podobě lidí s dobrými morálními hodnotami, kteří si váží svého života, umí ho žít ve vzájemné podpoře jeden druhému a to též chtějí pro své děti, taková budoucnost je jistě lákavá, ale ne samozřejmá. Možnosti dnešního světa jsou pro mladého člověka velké a pestré, ale stejně tak velké a pestré jsou i nástrahy, které mohou mladému člověku ovlivnit život a jeho kvalitu. Abychom se co nejvíce blížili onomu obrazu budoucnosti, je zde projekt primární prevence, který má být prevencí před životními nástrahami. Podporuje význam odpovědnosti za svá rozhodnutí, a to již u mladých lidí. Pojďte se s námi podívat, jak naši kolegové pracují. Bylo to super. Tak ještě na 3. Bylo to super. Naše středisko vzniklo souběžně se zakládáním terapeutické komunity Exit, která se zaměřuje na pomoc závislým mladým lidem. A tehdy přišel náš vedoucí oblasti Petr Vyselka s nápadem, že když pomáháme lidem, kteří už problém mají, že by bylo asi dobré dělat něco pro to, aby se ti mladí lidi do problémů vůbec nedostali. Takže jsme začali vytvářet preventivní programy pro děti na základních školách od 1. po 9. třídy a jezdíme na různé školy v Moravskoslezském kraji. Primární prevenci mám velmi dobré zkušenosti a s organizací znám už dlouhá léta, protože jsem s ní spolupracovala na jiné škole. Na té škole jsme měli zkušenost s jinými programy, které nám nabízely a hrozně se nám líbila forma, s kterou s dětmi pracovali. Byly ty programy interaktivní, zážitkové, dokázali dětem přijatelnou formou vlastně přiblížit dané téma a zároveň s tím tématem jsme mohli dále jakoby i my učitelé pracovat. Bylo prostě vhodné pro ty děti a tím, že jsem přestoupila na jinou školu, tak jsem cítila potřebu, aby ty programy byly tady i na téhle škole a proto jsem oslovila tuhle organizaci a navázali jsme spolupráci, protože si myslím, že je hrozně důležité, aby ta práce s těmi dětmi byla taková jakoby souvislá, kontinuální, komplexní a dlouhodobá. Takže začínáme pracovat vlastně od 1. tříd až do 5. a doufáme, že se nám to podaří překlopit i na 2. stupeň. Bylo to super, naučili jsme se těch nových věcí, víme, jak pomáhat kamarádům. Naučili jsme se, jak být velcí kamarádi a mnoho společných věcí. A je lepší dělat věci ve 2 než v 1. Přesvědčený o tom, že nejlepší prevencí jsou dobré vztahy ve třídě, takže se v našich programech často zaměřujeme právě na podporu třídního klimatu a dobrých vztahů. Jednou z takových jakoby podmínek toho, aby to fungovalo, je, že provádíme komplexní prevenci. To znamená, že nám jde o to, abychom do každé třídy ve škole přišli alespoň 2krát za školní rok, kdy první program je věnován právě těm vztahům a druhý program už je zaměřen specificky na nějaké téma. Tak nejvíce aktuální jsou témata vztahová. Vztahy ve třídě, protože děti vlastně byly uzavřené doma a nedokáží mezi sebou komunikovat, respektovat jeden druhého a tam vlastně vznikají různé problémy v téhle oblasti, takže těmhle oblastem se především snažíme věnovat. Jak vybudovat dobrý a kvalitní vztah mezi sebou. Dneska jsme se naučili naslouchat druhý. Není hezké, když někomu ubližujeme. Nesmíme ubližovat a musíme chránit ostatní. Mezi nejčastější témata, která s dětmi děláme, které si školy žádají, jsou právě programy zaměřené na ten třídní kolektiv. Pak máme hodně programů týkajících se bezpečnosti na internetu, ať už jsou to děti ve 3. nebo třeba v 6., v 7. třídě. A potom se často věnujeme hlavně u těch starších ročníků základních škol nějak vnímání své hodnoty a s tím spojených například poruchám příjmu potravy. Primární prevence je bez pochyby velice přínosná.
protože pomáhá každopádně předcházet výskytu sociálně patologických jevů mezi žáky naší školy. My se zaměřujeme na prevenci komplexní a dlouhodobou, což pomáhá nastavit zdravé vztahy mezi žáky. Posiluje to i pravidla komunikace, chování, která jsou nastavená v jednotlivých třídách. A pro naši konkrétní školu je obrovská výhoda i to, že programy jsou dvojjazyčné. Velkou výhodou je kvalitní a rozsáhlá zpětná vazba, díky které zase třídní učitelky mohou správně nastavit práci s třídním kolektivem. Programy jsou pro děti velmi přitažlivé, interaktivní, prožitkové a výhodou je i to, že lektorky k nám jezdí už několik let, pořád stejné osoby a děti tím pádem už si k ním vytvořili vztah, vytvořili si k ním důvěru, jsou otevřené. Na návštěvu lektorek se vždycky těší a tím i ta zpětná vazba je daleko pravdivější a reálnější. Naše preventivní programy děláme v polském i českém jazyce a kromě toho pořádáme nebo organizujeme i adaptační pobyty, které jsou velmi populární hlavně mezi žáky, kteří přecházejí například z 5. do 6. třídy. Vznikne tam vlastně nový kolektiv, takže se s žáky zaměřujeme například na podporu nějaké vzájemné komunikace, učíme se spolu, jak se domlouvat, jak se naučit domluvit na nějakých věcech, ať už ve velké nebo v menší skupině. Zaměřujeme se taky na způsoby komunikace, nějakého asertivního vymezování se, jestli je tam něco, co se nám například nelíbí a tak dál. Je to důležité, protože děti potřebují poznávat, jak spolupracovat, jak pracovat, jak se podpořit. Je to důležité. Musíme prostě mluvit s těma a povzbuzovat je různě. Tak v kruhu to jsme si zopakovali včerejšek, co jsme si jako zopakovali to, jak se máme k sobě jako tak vlivně chovat, jako třeba, že se nezhazovat, že prostě já neřeknu, že jo, jsi v tom blbý, prostě přestaň to dělat, ale podpořím ho v tom, že prostě jo, pojď to ještě jednou, dáš to zkus prostě aspoň. V našich programech nejde o sdílení informací, ale zaměřujeme se na to, aby si žáci sami vytvářeli nějaké postoje k návykovým látkám, aby si uměli srovnat hodnoty v životě, aby zaujali nějaké stanovisko. Nesedíme v lavicích, ale se žáky sedíme v komunitním kruhu, společně o věcech diskutujeme a pomáháme jim najít odpovědi na otázky, které si sami kladou. Snažíme se o to, aby se uměli vymezit vůči nějakému rizikovému chování, aby sami uměli asertivně odmítnout, takže používáme různé zážitkové aktivity, provádíme s nimi nácviky asertivního chování a vymezování, vedeme diskuze, ať už v celé skupině nebo v malých skupinkách. Nemohli bychom fungovat bez podpory našich donátorů, za kterou jim moc děkujeme. Naše práce nám dělá velkou radost, protože v ní vidíme obrovský smysl. A dělá nám radost, když vidíme žáky, kteří mění své postoje, kteří se jasně vymezují vůči negativním jevům, a kteří chtějí měnit okolí, měnit svět. A dělá nám velkou radost, když vidíme, že i školy mají zájem o naší práci. Moc bychom si přáli do budoucna rozšířit i náš pracovní tým, protože prozatím nejsme schopni pokryt veškerou poptávku. Je mnoho škol, které mají zájem o naši práci, ale nemáme už časovou kapacitu na to tyto školy navštěvovat. Takže věříme, že do budoucna nás bude více a že pomůžeme mladým lidem předcházet právě nějakým problémovému chování.